Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další hrou, kterou si představíme, a tou je Smite. Smite už je několik týdnů, možná už i měsíců, vydaná, byla hodně dlouhou dobu v beta testu, uzavřeném, v otevřeném, no prostě hodně dlouho se nacházela v tom starém, dobrém, známém beta testování, což je tak v poslední době oblíbená záležitost, nechávat hru klidně rok, dva jako v betě, což máte možnost jak si ospravedlnit všechny chyby, které se můžou v hře vyskytovat, protože vždycky můžete říct, a ono to je v beta testu, já s tím nic nemůžu dělat. Však si počkejte, až vyjde plná hra. No, ale to není úplně tak případ Smite. Smite už i v beta testu se nacházelo v hodně dobré kvalitě a v hodně dobrém stavu. A po vydání vlastně se toho za stolik nezměnilo. Smite je pořád tou stejnou mobou, jakou byla. A je to poměrně netradiční moba. Netradiční oproti k těm tradičním, tak říkajíc, jakými jsou třeba League of Legends nebo Dota 2. Je to totiž moba, kterou hrajete z pohledu třetí osoby, a ne jak klasicky League of Legends, a je to trošku akčnější a rozhodně takový zajímavější přístup k tomuhle žánru, kterým se vydali třeba, ne podobným, ale vydali se jiným směrem, třeba jako Osmnauts, kteří jsou jako plošinovka, tak i Smite se vydal trochu jiným směrem a je dobře, že se snaží oživit tak, nechci říct zatuchlý, ale poměrně strnulý obraz těchto MOBA her. Pojďme se podívat, co tady máme. Smite má hrdiny. Jsou to bohové, ne nějací vymyšlení šampioni či hrdinové, ale jsou to bozy. Jsou to řečtí, římští, severští, indičtí, čínští a bůhvíjací ještě bozy, které můžete znát z hodin dějepisu. Ano, máme tady třeba Lokiho, toho, ale budete asi znát spíše z komiksů a z filmů od Marvelu. Ale jsou tu Ares, Athena, Zeus. A třeba kdo dal známý takovým hodně známým bohem, může být i třeba Thor, Ra. A Artemis a tak dále, tady dokonce Cupid, který sice je hodně zábavný, ale tak nějak mi jako jeden z mála nesedí do toho výčtu všech těch bohů, hlavně jako vzhledem, protože všichni se snaží být takový, není k tomu takový ten komiksový přístup, jo, takový ten srandovní, zábavný, ale spíš více reálný, a ten Cupid do toho nezapadá. Každopádně, těch výčet hrdinů je zde opravdu široký a myslím, že si každý vybere, může si tu projít i přehled jednotlivých statistik. Jsou zde popsány všechny schopnosti, které jsou samozřejmě jako vždy nebo většinou v těchto hrách 4 plus jedna pasivní. Můžete si projít historii vašeho boha, jeho historické pozadí a další statistiky. Je to tady opravdu hodně. Čeho je také hodně, tak to je módy. Módy, těch je tu opravdu hodně. Módů tu je víc než dost. Ať už klasický Conquest, kdy hrajete 5 na 5 na mapě. Docela podobné těm, kterým znáte z jiných MOBA her. Pak je zde třeba Joust, což je 3-3, jedna lajna, a je to poměrně rychlejší než klasický Conquest, který trvá zase tak
tři čtvrtě hodinky třeba. Je zde Joust, ten trvá tak půl hodinky. Pak je zde hodně oblíbený, nebo respektive mnou oblíbený mod Arena, kde je 5-5 v jedné aréně. Řeže se to, mydlí se to, je to rychlý, je to akční, je to zábavný. Je zde Assault, což je v podstatě 5-5 klasický conquest, až na to, že se nemůžete vracet na základnu, takže si musíte dávat bacha, co si koupíte, hlavně kolik máte zdraví. Těch modů je tady hodně, tady vždycky každý den nějaký speciální mod. Jsou tu primate módy, takže ti, kteří si chtějí zahrát opravdu bez nějakých, řekněme, začátečníků, protože do conquest módu, do toho primate módu se nedostane každý, musíte mít odehráno docela dost her, hlavně musíte mít aspoň 12 bohů, což jen tak mít nebudete, takže do primate módu se dostanou opravdu jenom zkušení hráči a pak je zde Siege, který ještě není příliš, je, mám ký pocit, docela nový, ještě jsem o ní nehrál, přesně nevím, o co tam jde. Každopádně je zde, můžete si to zkoušet z boty, je zde tutoriál, každý, hlavně každý mod si musíte prvé zahrát v tutoriálu a s botama, než přejdete na normální hru proti živým oponentům, takže to je taky dost důležité. Teoreticky by se tak neměl narazit na nikoho, kdo opravdu 100% neví, co dělá. Jo, každý si musí projít nějakým tutoriálem a tedy soubojem proti botům. Je zde koop, kdy hrajete s živými hráči proti botům, jsou zde ligy a je zde custom, tedy vlastnoručně udělané tady zápasy. Pojďme si teda zkusit arénu a my počkáme ještě minutu a 20 sekund, než se arena načte. To je rozdíl oproti jiným hrám, tady tenhle ten matchmaking, který mají, protože u každého modu se odpočítává čas, jak jste si jistě všimli, a jakmile ten čas vyprší, začíná se hrát a vy můžete jít do hry. Tak třeba Conquest teďka začal hrát. Vyberete si bohy klasicky a tohle. Není tady tak žádné čekání, jo, nějaký dlouhý, výrazný, teď arena se hraje každou minutu a půl, takže každou minutu a půl je tam pět, nebo respektive 10 hráčů, protože je to 5-5, takže nemusíte nějak extra čekat. Navíc pokud chcete mezi tím čekáním na zápasy si tu chvíli nějak zkrátit a jít do Windowsu a být si třeba surfovat internet, nebo já nevím, koukat se na nějaký video, můžete. A Smite vás upozorní, dole vám vykoukne v pravém dolním rohu, vám vyskočí okýnko, jakmile už bude čas se přihlásit do hry, tak jenom kliknete na to a jste zpátky ve Smiteu. To je výborná, výborná vychytávka. Myslím, že víc her by to mělo zvážit a implementovat, protože je to opravdu šikovné. Tak, už jenom 15 sekund a vybereme si boha. Klasicky se zde nachází rotace, kdy několik bohů, myslím, že jich je 5, se točí, mám takový pocit, snad každý měsíc a vy si z nich tak můžete vybírat toho, který vám sedne nejvíc. Samozřejmě jsou zde nějací bozy do začátku, opět 5. Já si vezmu tady Agniho, což je indický bůh ohně, toho jsem si koupil. Tak, dáme lock-in, tady si tu můžete vybrat, zdali chcete automatické kupování skillů, automatické kupování věcí. Já věci si teďka kupuji sám, aspoň u Agniho, tam už zhruba tak nějak vím, skilly si nechávám kupovat automaticky, on to není vůbec žádný problém. Je zde opravdu široká plejáda skinů, za které utratíte buď to herní měnu, tady tyhle ty, ať už je to cokoliv, favor, je to favor, a nebo tady gemy, zelené drahokamy, které občas získáte z ničeho nic, za nějakou první výhru, třeba myslím, že mám ký pocit snad jednou týdně, nevím, občas se mi to vždycky vyskočí, mám ký pocit, že by to mohlo být tak jednou týdně,
Asi jo, jich 10, takže jako tam nic nenašetříte, to si opravdu pak musíte koupit. Ale to je tak všechno, co za ty gemy koupíte, skiny a takzvané voice packy, tedy hlasy jednotlivých bohů, což si myslím, že je poměrně zbytečné, ale tak když má někdo peníze na zbyt, proč ne? Jinak normálního boha za gemy nekoupíte, takže se nemusíte bát, že by tohle, že by Smite byl pay to win, tady žádné třeba premium bohy za reálné peníze nenakoupíte. Takže to vše je vyrovnané. Kdo pak nám tady zdržuje nám Ares. Ares nám hraje asi na nějakém slabším počítači. Co dál? Arena je poměrně jednoduchý mod, který, jak jistě podle názvu tušíte, se nachází v aréně. Ale máte tady svoji takovou bázi, kde se vám doplňuje klasicky zdraví, mana, můžete nakupovat. A pak je tady samotná aréna, která je obklopena hledišti. Zde je váš portál. A do toho míří nepřátelští neutrální creepové, které samozřejmě musíte ničit, zabíjet. A vpravo pod minimapou, jste si všimli, je 500 a 500. To jsou vaše body a jakmile vaše nebo nepřátelské body klesnou na nulu, ten tým prohrál. To samozřejmě chceme dopustit. Ty body se odečítají tím, že zabijíte creepy a tím, že zabijíte nepřátelské hrdiny, nepřátelské bohy. Tak. Nehraje se tady na žádný last hitting. Penízky a zkušenosti získává každý, kdo je poblíž. Rychle pryč. Tak, jestli jste si už stihli všimnout, tak ability jsou poměrně dobře udělané. Vždycky, když kliknu nějakou abilitu, zobrazí se mi, kam ji zhruba umístím. Můžu si už něco koupit? Chci bodky, 925, nemůžu nic koupit. Tak, tady někdo v nesnázích, tak se mu pokusíme pomoct. Ten Agni, který ho hraju, není zrovna moc takový, řekněme, odolný hrdina, odolný bůh. Nejlepší je držet se s ním někde zpátky. A příliš se s ním nedostávat do nějakého přímého souboje. Tak, bodky máme. Protože poměrně rychle zemře. Tak, co je tady ještě speciální? A nejenom tady v aréně, ale ve Smite obecně jsou tyhle ty kempy neutrální. Ty samozřejmě se nachází v jiných hrách, ale tady ty kempy vám jednak kromě peněz a zkušeností dají i tyhle ty bonusy, které jsou vždycky na tom hlavním. Co to je, nějaký troll nebo buhý, co to je za potvoru. Jsou celkem 3 ty buffy. Bonusy, jednak na doplňování many, jednak na zvýšení damage a jednak na zvýšení rychlosti pohybu. Tak zabijeme tady tyhle, ať naši vojáci můžou jít do nepřátelského portálu, což samozřejmě, au, zasáhl mě, což samozřejmě chceme, protože to odečte nepřátelskému týmu bodíky. Jak si můžete všimnout, tak komunita je zde. Au, umírám. Ha. Ale nikdo mi nepomůže, protože všichni jsou. Tak jo, naštěstí mi pomůže. Jak vidíte, ta komunita je zde podobná jako v ostatních hrách, tedy všichni si nadávají. I když není to tady tak často, já bych zase nekecal zbytečně. Není to tak hrozný, jak třeba právě v League of Legends, kdy nevím, jestli to byl zrovna jenom můj takový dojem, ale prostě ta komunita není tam o co stát.
Když zvlášť, když člověk třeba začne s tou vodou, tak protihráči nebo spíš spoluhráči, hlavně spoluhráči mají tendenci se divit, jak že hnedka nejste ten nejlepší hráč na světě. Dobrá. Tak, uděláme tady menší damage s našimi meteory, což je naše ultimátka. Tak, rychle pryč. Agni má super únikovou schopnost, což se mi na něm strašně líbí. Je hodně pohyblivý, takže já mám rád takový ty pohyblivější hrdiny, kteří rychle utečou nebo rychle se někam dostanou, udělají slušnou damage a pak zase rychle zmizí pryč. Zbytečně se někde nezdržují. Tak, už máme zase nějaký prašule, dochází nám pomalu mana. Trošku to tady vysekáme. Au, rychle pryč, protože Loki tam šel do neviditelnosti a to se mi nelíbí. Loki se může zneviditelnit a najednou ho máte v zádech a rozseká vás na malinký kousíčky, zvlášť mě Agniho. Já jsem docela slabý, takže bych to nepřežil. Tak, už si zase nedávaj. To je prostě... To mi na těle hrách hodně vadí. Jak si furt každej nadává. Proč, kurňa, proč? Vedle. To jsem se netrefil. Au. Tak, chtěla byste získat nějaký zase bonus. Kdyby ten náš Ares je aspoň chytil k sobě. Výborně, tam máme asistenci. Super, půjdeme rychle dopředu. Tak. Ty ability ve Smites jsou fakt skvělý. Protože to opravdu... Máte pocit, že něco kouzlíte, jo? Že opravdu metáte ty koule ohnivý, nebo tady tohle si zapálíte ohnivou jako stěnu před sebou. A kolik potřebuji? 1420 je. A opravdu to působí tak jako mocně, opravdu si připadáte jak ten bůh. No, dělej, utík. To je... Proč neutek? Jsem ho zachránil. A on tam bude stát na místě. Jejejejejej. Tak, nakoupíme si další věci. Jsme pozabíjeli vše. Tak, nesmíme dopustit, aby tady dělanci nepřátelští vojáci se dostali do našeho portálu. Nemám ultimátku. Tak, výborně. Ta ultimátka se mi obnovuje postupem, tady takhle vidíte, jak se mi odečítá čas a můžu mít až 3 ty meteory. Což je pak opravdu silný, zvlášť tady třeba v kombinaci s tím Árem, který může vytasit ty řetězy. A jeho ultimátka je, že přivolá... Že přivolá k sobě všechny nepřátelé, které spoutal těmi řetězy. Takže jakmile on tohle udělá a já mám nabité všechny 3 meteory, tak to tam napálí všechno. To je pak... ohromný množství damage. Tak koupíme si tady Magical Focus, to nám dá 25 Magical Power. Ještě si potřebuji koupit
potion, health potion, který sice není zas tak úžasný. On přidává jenom 10 za sekundu snad toho zdraví. A rychle pryč, to jsem se snažil. Ale asi mě doženou. Nejde za mnou, dobrý. Fuj. No mě je důležitý vědět, kdy se nehrnout dopředu a kdy se tam hrnout. Což já na to občas zapomínám a hrnu se zbytečně moc dopředu. V domnění, že jsem nepřemožitelný, protože jsem bůh, jo, bůh ohně. Kdo může být víc než bůh ohně? No, jak to tak vypadá, tak skoro každý. Vezmeme si tady bonus na damage, což bude úplně fajn, protože uděláme pak... prdneme tam ty naše meteory a udělá to ještě větší damage než normálně. Paráda, zatím to vypadá, že teda... A, ah, už se jim odpojil nějaký hráč, tak to je nepříjemné. Je vždycky nepříjemné, když se někdo takhle v půlce hry odpojí. Třeba se připojí, třeba byl jenom disconnect. Ale třeba taky ne. Rychle pryč. Na. Au. Jo, tak ten mě zachránil teda. Fuj. Jsem zdrhal do zaječích a tohle jsem si chtěl vzít, to mi přidá trošku života aspoň, ať tolik nechcípám. Tak, zatím vedeme teda 80, což je slušný náskok, ale není to jako, že bychom... To jsem přehnal. Nepřehnal, je po něm. On ten Loki taky není zrovna jakoby nejsilnější postava, jako co se týče životu. On toho za stolik taky nepřežije. Toho zabijete poměrně snadno, ale jakmile se dostane dozad a začne vás kosit, tak máte problém. Zvlášť já jako slabší postava, tak to nemám šanci utíct. Jakmile se mě dostane dozad a spustí své ability, tak pff, konec. Prostě už jsem se zkoušel z toho dostat tolikrát, ale... Ale nic. Mám trošku lagy, nevím proč. Zajímavý. Tak. Teď na čase vzít si další bonus, protože už mi došel. Tady je Loki, na toho si vždycky dávat pozor, jakmile je Loki ve hře, tak si na něj vždycky ho po očku sledovat. No, tak je začínáme slušně kosit. Ale to je hlavně kvůli tomu, že odešel ten jeden jejich, takže nemají příliš šancí. Nemají příliš šancí a my jsme se dostali. My jsme se dostali docela dost dopředu, už vedeme o 130, takže to je pohodlné vedení, které už si udržíme. Ale jindy ty zápasy bývají teda o hodně napínavější. Kolikrát až do posledního bodu. Zrovna včera jsem hrál jednu hru, která skončila 0-1. Prohráli jsme o bod. Opětomej bod. To přežil, to je parchant.
rychle pryč, teď už mě zabije. No, teď už mě zabije. To je přesně co. Přesně to, o čem jsem mluvil. Začnete si troufat víc a víc a víc. A pak vás to bude stát život. Co si ještě nakoupíme? Jo, tohle se snižuje cooldown ability, takže to si rozhodně koupíme. A ještě nějakou lahvičku. No. Ne, samozřejmě, opravdu zábavná hra. Já jsem se pokoušel kdysi dostat do League of Legends, pokoušel jsem se dostat i do Doty, což skončilo hodně slavně. Ale prostě nějak mi ty hry nešly, nebavily mě. Jo, nebylo to ono, ale Smite, to je přesně to, co mám rád. Smite je přesně to, co mám rád a to, co mě baví. Je to rychlý, je to akční a musíte furt pejt ve střehu, co se kde děje. Jak je to z té třetí osoby, ten pohled, tak je to prostě o ničem jiném. Než klasický pohled ze zhora, to je... To je prostě pak opravdu paráda. Tak. Koukám, že tady Osirisovi dávám poměrně dobrý asistence. Zase. Že bych já taky dostal nějaký kill. Mám 19 asistencí, což překvapivě není nejvíc. Hell a Ares mají nejvíc. No. Myslel jsem, že jsem na tom líp teda, s asistencema, nevadí. 5-1 killů, taky není špatný. Ale jo, je pravda, že to prostě bylo poznamenaný tahle... Rychle pryč, že to bylo prostě poznamenaný tím odchodem toho jejich jednoho hráče. No, takže konec. Good game. GG, Smite je zábava. Smite mě baví, hodně mě baví. A vždycky na konci je taková vtipná animace. První výhra dne, dostanete extra favor. A za hru dostanete tak 144 favor, možná i víc. Máte pocit, že se pak odvíjí od toho hlavně, jaký máte skóre, jak moc jste vyhráli třeba. Dostáváte pak uctívače, protože jste bůh, že? Tak vás někdo musí uctívat. A ti pak značí v podstatě ten level, jaký máte s tím určitým bohem, tedy já jsem se teďka dostal snad na druhý level už s Agnim. Se na něj podíváme. Bozi, Agni. Ještě mi chybí jeden bodík. Mám 154 ze 155 a budu mít druhé mastery, což je v podstatě druhý level s tím bohem. To ukazuje, jak moc jste s bohem hráli a jak moc jste s ním zkušení. No, tady mám Cupida, toho už mám, to má taky jenom level 1, Nate, tu už mám na levelu 2, Thor na levelu 1, ještě někoho mám, už nemám nikoho, a ještě jsem trochu hrál za, nevím, málo Aokwang, Artemis, jsem hrál, ale nevyhrál, takže mám 0, nemyslím, že jsem hrál jenom proti botům. Takže to by bylo asi tak všechno ke Smite. Smite je neskutečně rychlá, zábavná, akční a hlavně nová hra poměrně, no, nebo respektive na té scéně těch MOBA her, vládne League of Legends v závěsu Dota a pak dlouho nic, že jo, pak dlouho nic, teď se snaží dostat dopředu Dawngate, ale to je furt prostě to samý v bledě modrým a Osmnauti jsou sice neskutečná zábava, já mám na Steamu nahraných asi 240 hodin, ale nikdy se to nedostalo do takové úrovně, jaký jsou ty ostatní hry, hlavně protože to je dost jednodušší a není to tak propracovaný, řekněme, nebo jo, to League of Legends a Dota nabízejí daleko více možností. Každopádně Smite je docela solidním konkurentem, o čemž třeba svědčí i počet diváků na takovém Twitchi. Samozřejmě se to nedá srovnávat s tím, kolik mají ty velké hry, ale Smite si drží docela slušnou diváckou základnu. Hlavně neustále na tom pracují, přidávají nové bohy, nové skiny, nové vychytávky a
Smite můžu jenom doporučit. Takže neváhejte, stáhněte, zaregistrujte a hrajte, protože je to zadarmo a je to super. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.